Ty spíš jsou na ulici. Tvoje ústa přepínám, tvoje oči volaví. Mostu. A v Teplicích taky byl. Dobrý. Je, fotkáste. Tam jsem nebyl, to byl otázka hned. Je fotkáste. Hej, teď děláte frajera s kamaráda, ty vole. Zítra mu budeš tady říkat, jaký jste frajeři, ty vole. Jirko! Ale to není Ať si do prdele! Udělal by to! Třikrát horší by to udělal. Jdi dobrý. Na Facebooku dám odstranit označení dám a nikdo mě nepozná. Jsi tady děj proč? A nebo takhle. Jsi tady ceď. Vyfoď nás. Já nechci fotit to s váma. Jíro, jdeme domů. To nemá co. Já pak to uvedu na tom na Facebooku, vole. Běž pryč, já taky nechci být potřebný s vámi. Pojď koník, já koník. Ale hlavně posuňte to pití do středu, ať to nevylejete. Oši, já to celou, Vyfoď nás, nebo jdi do prdele. Na stol. já to celou dobu natáčím. Ale, Spajko, já ho rozdělej šobu. Já ho rozdělej šopakovi. Jiříčku, jdeme na pokoj. Jiří. Jdeme ne? Hej, jdeme. Kam? Na pokoj. Já natáčím celou dobu. Jdeme, Jiří. Jdeme domů. Jerži. Jdeme domů. Jo. Jdeme domů. Dám tu bundu ke si jeho. Už ho vedou, Vemu jí. Vem si to k sobě. Jdeme! Jen se úplně. Hej, Bobka. Co dělám? Počkej, vole, ne, on to rozvede. Ne, Já to natáčím celou dobu. A Ráča bez scény. Tak se jde na Facebook a já tady asi Já to natáčím celou dobu. jako počkej i mě. Tak to tam nedej. Prosím. Čimiky nadejte. To tam nedá. No určitě. To je sranda, aspoň to bude na Facebooku, ale to je moc. Kde jsou? Jdem výtahem, počkej. Jeli výtahem, hoši. Jeli, Jo. Michale. Ne, tady
Pro něj neexistuje žádná omluva. To jako 100% ne. Markus! To nejde, to nápíro. To nefunguje. Držte huby. Hodina, posledně. Víš teda Pokémon, vyleze pičák, je prdel. Dělej nám. Hlavně tady Ježiš. Aha. Přestaň, ne? Co děláš, ty vole? Otevři. Kamaráde. Zavři, rozsvíť. Rozsvíť. Počkej. Co má strach? Posuň se, ne? Kolik? Potom je snídaně, blázen. Proklínám. Já... Tvoje ústa proklínám. To si děláš? Tak to není možný, ty vole. Viděl jsi hlínu.